Dneska jsem si pro vás připravil top 5 budget herních myší pro Fortnite. Budeme se pohybovat v cenovce od 500 korun až po 1200. Jako první myš jsem vybral Logitech G102. Dle mého názoru je tato myš pravděpodobně nejlepší v měřítku cena výkon. Myš váží 85 gramů, nabízí 6 programovatelných tlačítek, citlivost se pohybuje od 200 do 8000 DPI a má milisekundovou odezvu. DPI a RGB myši si můžeš změnit v softwaru od Logitechu, anebo pomocí tlačítka, které se nachází za kolečkem. Cena se pohybuje okolo 750 korun. Druhá myš je Gloriuska. Váhy těchto myší se pohybují okolo od 58 gramů. Zde bych doporučil modely, jako jsou O, O-, D a D-. Všechny modely se liší ve velikosti a tvaru. Po zakoupení myši budete mít k dispozici 6 programovatelných tlačítek, citlivost až 12 000 DPI, optický senzor a RGB posvícení. Všechny detaily si můžete nastavit v softwarovém programu od Gloriusu. Cena se pohybuje od 900 až po 1400. Třetí myškou je HyperX Pulsefire Haste. 60 milionů kliků, 6 tlačítek, optický senzor, rozlišení až 16 000 DPI a váha 58 gramů. Toto by byla definice této herní myši od HyperX, kterou jste schopni sehnat za 990 Kč. V případě alternativy bych se kouknul po myši HyperX Pulsefire Core. Čtvrtá myš, aka Razer Viper Mini. Velmi populární myš Razer Viper Mini s hmotností 61 gramů. Velikostně se myš podobá myši Logitech G305, tvarem se podobá myši Ultralight 2 nebo modelu O-. Myš nabízí 6 programovatelných tlačítek, Razer Chroma RGB, optický senzor s citlivostí 8500 DPI. RGB a makra si můžeš nastavit v softwarovém programu Razer Synapse. Tuto myš seženeš kolem 1200. Alternativní verzí této myše je Razer Dead Adder V2 Mini, kterou na trhu koupíš za 550 Kč. Poslední myší v tomto žebříčku je myš Cooler Master Lightmouse MM710. Lehká a přitom pevná, jak sám výrobce tvrdí o této myši. Hmotností 53 gramů pomalu ani nepoznáte, že myš držíte v ruce. V případě zakoupení dostanete optický senzor s maximální citlivostí 16 000 DPI, 6 tlačítek, milisekundovou odezvu a vylepšené slidery. Jako u výše zmíněných myší si u Cooler Masteru MM710 můžeš vše nastavit v softwarovém programu Master Plus. Na trhu je dostupná od 790 Kč. Tohle byl můj seznam a do komentářů mi můžeš napsat tvého favorita. Pokud se ti video líbilo, budu rád za odběr a like a za použití kódu HOTNEMO ve Fortnite Item Shopu.